Dobrý den, paní Podlešáková, vy jste tady u nás ve Verhou centru právě třetí týden, začíná to třetí týden. Jste tady s Danečkem, který vždycky ráno je takový pozitivně naladěný. Jak cítíte pokroky, nebo jestli je vůbec vidíte, jak cítíte práci tady ve Verhou centru a vůbec s nozolanovou terapii ve vztahu ke svému synovi? Upřímně jsem úplně nadšená, protože už po dvou dnech bylo vidět vlastně zlepšení. Daneček nám celkově hodně ožil, hodně se zlepšila jeho interakce, fyzicky je na tom mnohem lépe, daleko lépe drží hlavičku, je mnohem víc upovídaný, krásně nám papá, krásně nám pije, z čeho mám taky velikou radost, že se nám hodně zlepšila zraková fixace. Musím teda říct, že Daneček je po 2,5letém boji s rakovinou. Na konci toho boje tedy přišel o očičko, ale na druhém očičku máme velký problém s centrálním viděním, s fixací, se strabismem, s nystagmem. A tohle se tady za už jenom za těch prvních 14 dní velice zlepšilo. Daneček opravdu krásně začal i fixovat, lokalizovat. Fyzicky úžasný, nádherně drží hlavičku mnohem lépe, než když jsme sem přijeli a když jsme začínali. Celkově jsem terapii úplně nadšená a i přístupem všech zaměstnanců vlastně tady v centru. Děkuji pěkně, to mě těší. Znala jste nebo znáte snůzol další čas? Věděla jste, o jakou terapii se jedná? Úplně zpočátku se přiznám, že ne. K této terapii mě přivedla terapeutka z Lázní, která se snůzelenem setkala a se snůzelenem pracovala, byla v něm odborně vzdělaná. A právě díky ní jsem se do snůzelen konceptu nebo snůzelen terapie úplně zamilovala, protože právě tahle ta terapie nám umožňuje vzhledem k Danečkovu dalšímu onemocnění, což je dětská mozková obrna. Máme typ spastický kvadruparézy, což se říká, že je jedna z těch nejhorších forem dětský mozkový obrny, tak právě snůzelen terapie nám úplně dokonale umožnila propojit všechny typy terapií, jak na zrak, tak na mentální rozvoj, na rozvoj fyzických dovedností, vlastně fyzioterapii, pomáhá nám při lepším úchopu. Daneček se nám krásně rozvolnil, trpěl velkými spazmaty vlastně ručiček a nožiček. Velmi nám snůzl pomáhá v tom, že Daneček se opravdu krásně uvolnil. Ručičky nespazmují, tělíčko nespazmuje, opravdu jsem nadšená. A teprve po určité době jsem se začala zajímat o snůzelen terapii jako takovou a kde je možno se k ní dostat. Většinu informací jsem si načetla až z internetu, protože i když jsem se tázala třeba specialistů, ke kterým docházíme, tak bohužel o snůzelen terapii zatím nikdo nevěděl, což musím říct i osobně mě hodně mrzí, protože je to prostě úžasná metoda. Můžeme kombinovat všechno to, co potřebujeme, v jeden moment dohromady a nenásilnou formou. Daneček se na terapii každý den velice těší a i po terapii je v velmi dobrý náladě. Já na něm vidím prostě radost z toho, co tady dělá, a i velká chuť k jídlu, velká chuť do života, takže kompletně pro nás úplně úžas. Vy jste takovou zapálenou přispěvatelkou na náš web Verhol Centra na Facebooku, kde vlastně každý den, nebo myslím si, že každý den, vkládáte pokroky, které Daneček dělá. Ano. A zvažujete vlastně vybavení snozlanového dětského pokoje a tak, abyste snozlo mohla nabízet oběma svým dětem, protože máte ještě dívku Adelku, která je dvojčetem, Danečka. A ta je zase, oni jsou jako oheň a voda, že jo? Adelka je živel, tady slyšíme za náma, jak si děti hrají, tak ona je opravdu v té hře dominantní.
A naopak zase daneček, který potřebuje velkou míru obezřetnosti, je vlastně odkázaný na to, aby to bezpečí zajistilo okolí, matka, že jo, nebo kdokoliv jiný. Jak dlouho uvažujete o vytvoření snozlánové místnosti vlastně výměnou za dětský pokoj, což já považuji za jako velmi prozíravé, zvlášť u dítěte, které je tak vážně postižené. A musím říct, že vám opravdu velmi ráda ze vším pomůžu, co se týká nějakého odborného poradenství i vybavování. Kdy jste dospěla k tomu, že vlastně potřebujete tu místnost i doma? Je to zhruba 3/4 roku zpátky. Právě po seznámení se s New Zealand terapií v lázní, díky paní bakalářce Slovíkové, která nám to tenkrát umožnila, tak když jsem se seznámila se všemi benefity, který s New Zealand nabízí, když jsem měla možnost si to s Danečkem vyzkoušet a viděla jsem vlastně tu možnost, co všechno nám to dokáže nabídnout, co všechno nám to, v jakých všech směrech nám to dokáže pomoct do budoucna, tak v tu chvíli prostě najednou ta myšlenka byla tak strašně silná, že od té doby se snažila